Ahoj, já jsem Wanderbolt a vítám vás po dlouhé době u dalšího let's play. Po dlouhé době... Ne, ten skeleton po mně jde, já ho viděl. Ne. Tak schováme se. Dobrý, jsme v klidu. Teďka možná slyšíte štěkat psa, tak toho si když tak nevšímejte. Každopádně vítejte u dalšího videa, u dalšího let's play ze hry Minecraft, a to z našeho šíleného Minecraft Amplifield, a musím udělat krátký cut a vyhodit psa na zahradu. Výborně, jsme zpět, náš čtyřnohý přítel spokojeně čeká na zahradě. A kde jsem to skončil? Jo, děkuju vám určitě za minulý ohlasy k minulýmu prvnímu dílu. Jsem hrozně rád, že se vám tato série bude líbit. A hlavně, že to je nová série Minecraftu. Minecraftu nehodláme skončit samozřejmě, protože je to jedna z hlavních klíčových věcí, co tady chci na YouTube točit. A v dnešním díle se vrhneme na dobití támhletý trhliny, v podstatě no ne trhliny, ale tohle místa, který jsem si našel, já radši zůstanu ještě tady dole, protože je tady v podstatě úplně všechno, co potřebujeme. Je tady spousta dřeva, to je jedna věc, to si rovnou teďka nakopu, protože potřebuji udělat krumpáč, protože jsem zelený čak ani neudělal, abych mohl odkopat furnace. Každopádně, máme tady obrovskou horu, což je plus, může mít pořádně prokopat, prozkoumat a udělat všude zavěšený mosty, co se týče tady okolí, protože můžeme hrozně vysoko. Pak tady je hnedka druhá hora vedle, což bude hrozně hustý, až to tam propojí na třeba tady nějakýma mostama, tady to prokopeme, uděláme tady nějaký hrozný věci. Vím, že potom zase hrozně vásním a pak udělám houby jako v let's play, ale snažit se můžeme, že ano. Tak, kde pak máme toho skeletona? Jsi tu ještě? Doufám, že ne. Tak. Každopádně to je samozřejmě do budoucna, ale tady hlavní základnu budeme mít dole, nebo tady možná v tomhletom prostředním patře uvidím. Tady dole by třeba mohl být nějaký sklad nebo něco, protože to je fakt velká místnost. Takže bychom možná mohli začít spíš tamhle nahoře, kam bychom teoreticky mohli vyplout tamhletou vodou. Hodně teoreticky. No, každopádně, tady už nic nemám, vzal jsem si nějaký jídlo a uděláme si ten krumpáč. Protože ten potřebujeme, protože mi došlo dřevo. Tak, minimálně ten Dark Oak je pěkný dřevo, takže určitě ho budu používat, takže i proto jsme tady na tom místě, výborně, máme tady achievement. Tak, vykopeme se tady furnace, check, vykopeme se tady krafták a půjdeme se vrhnout na tu jeskyni. Přemýšlím, jestli to mám rovnou probít i dole, ale nebudou mi na to podle mě stačit torčky, takže asi nejdřív obsadíme tamhle tu nahoře. Tam se nějak zabydlíme a pak bychom šli nějak dolů. A se kouknu, v jaký jsem výšce. Jsem výšce 94. Jo, tak to je hrozně vysoko. To je hrozně vysoko. No, teďka jestli se zabiju nebo ne. Jestli uděláme fail hned na začátku nebo neuděláme. Já myslím, že bychom to mohli skočit. Jo. Dobrý. Tak to bylo těsný. Malinko jsem se lek, ale jsme dole. Tak, meč do ruky. Hrozně dlouho jsem nebojoval, takže proto mi to hlavně tolik nejde. Protože v Minecraftu v Let's Play jsme měli vyplou obtížnost už nějakou dobu a vyšel jsem ze cviku. Takže zkusíme tady vyběhnout nahoru. Zkusíme, ať nás tady nic nesejme. Vyběhneme tady po té vodě. A asi půjdeme hlavně do toho druhého patra, protože tam budeme mít asi tu hlavní základnu. Tu základní základnu, zase moc základu. Tak, a to je... Tyjo, tady to je fakt velký. A to je tady nahoru. Tak, máme nějaký bloky, máme dvě hlíny, výborně. Tak to mi absolutně nepomůže. No dobře, co kecám, jsme na stromech, tak proč bychom si brali hlínu, když to tady můžeme vykopat, jo? To je jaký logika. Tak, výborně, hopla hop. Kudy teď? Můžeme to vzít tudy. A vyskáčeme na... Tyjo, tamhle, wow, tamhle je další Jo, tak tohle je jaký hustý. Nic, dobrý. Tamhle vidíte takový ten průhled. Tak to je hustý. To je hodně pěkný. Na to se určitě jak je podíváme. No a my teďka zkusíme to tady proběhnout rychle. A vyplout nahoru. Doufejme, že nás nesejme třeba nějaký skeleton nebo něco takového. Protože nemám nasazený sluchátka. A hudbu mám na hlavním monitoru. Což znamená, v překladu, že absolutně nic neslyším. Tak, tady můžeme už vyplout. Tak, a tady vyskáčeme nahoru. Doufám, že nás tady sejme něco jako minule, takže já si vezmu do ruky meč. Můžeme po cestě takhle vykopávat bloky.
A doufejme, že tady na nic nenarazíme. 100% tam nahoře něco bude, protože už tady je tma celkem. A doufám, jo, zatím to je vidět. Takže zatím to je v pohodě, zatím torčky pokládat nemusíme. Zatím se leknu tamhle ty kytky, fakt paráda. Tak, a začneme odsvěcovat. Protože nechci, aby se nám tady spawnovalo něco. Tak, a doufejme, že už tady hlavně nic nebude naspawnovanýho. A jestli jo, tak to vyzabijíme. Teda, aspoň se o to pokusíme. Vypadá to tu čistě, dokonce. Jau, se divím, že to tu vypadá čistě. To je až moc podezřelý. Takže, doběhneme ještě tady na druhou stranu to posvítit. Ať se nám tady 100% nic nespawne. Tak. Výborně. A hop. A snad by to mělo být všechno. Ještě se mrknem sem nahoru. Zdal, že tamhle nějaký creeper dole a naštěstí ne. Ale jsem chtěl vyskočit nahoru. Wapa. Tak, výborně. Tak jo. Hop. Tyjo, tady jsem se lehl, že bude nějaká jeskyně nejlíp. No a tak nějaký průchod vedle by tam mohl být, ale není. No, tak já myslím, že tohleto patro máme úplně v pohodě zajištěný. Takže tady ani nikdo nebude. Tyhle ty světelný bugy mě dost štvou teda. No, a kdybych nějak moc trhal myší, tak se omlouvám, ale mám nějakou nastavenou vysokou citlivost, protože jsem hrál CSko. Takže mám nastavenou nějakou hroznou citlivost. Každopádně jsme tady, máme tady nádherný výhled, to je hrozně pěkný výhled. Wow. Přesně proto jsem chtěl hrát tuhletu mapu, dá se říct, protože tady jsou nádherný výhledy. Ty, ale teda ta myš je hrozná. Tak. No. A my tady začneme v podstatě srovnáváním půdy, když to tak řeknu, na nějakou jednu určitou úroveň. Což znamená, že si asi vyrobíme lopatku, co? To by možná dávalo smysl. Tak, tady to zakotvíme a vyrobíme si lopatku. Akorát nám na to vystačily sticky, to je paráda. Furnace si tady můžeme hodit taky, pod sem. Tady si to můžeme vykopat třeba. Máme i nějaký kabel, nějaký další věci. Nevím na co všechno. Tak, můžeme si sem hodit furnace. A budeme tady mít základnu. Doufejme, že tady nějakou zase dobu vydržíme, protože předtím, než jsem se dostal vůbec na tohle místo, tak mě zabilo asi milionkrát milion mobů. Mám vůbec nějakou vlnu? Mám 4 vlny. Výborně, mám postel, mám na postel. Tak doufejme, že to vyjde. Yes, máme postel. A jelikož začíná být noc, tak se tady hezky vyspíme. Wow, tak to bylo dost zajímavý. Tak, výborně. Kreativu a těchto věcí si nevšímejte, protože já jsem tady nastavoval ještě a prolítával jsem, abych to tady měl načtený, protože kdybych to tady procházel samotný, tak by to trvalo hrozně dlouho. Takže jsem si tady jenom proletěl ve okolí od toho místa, kde jsme začínali tenhle ten díl, což byl někde strom tamhle dole, nebo tamhle, nebo někde tam prostě. Takže jsem to tady jenom obletěl tu skálu dokola, abych to tady měl donačtený. Protože samozřejmě nikdo z nás nemá rád lagy. Kor já, protože já to vydávám, takže nechci, aby tam byly lagy. Takže proto jsem si to tady takhle oblítnul a doufám, že ty lagy nebudou. Tak, zpět k věci. Máme lopatku, máme nějaký základní vybavení. Nemáme maso a nemáme na čem to vypíct. Takže, tamhle pokácíme strom, nemám. Dobře, asi si ale nejdřív vyrobíme sekirku, ať máme rychlejší kopání toho dřeva, protože kopání dřeva bez sekirky je hrozný oprus. Tak, se běhneme zase dolů a asi to tady srovnáme, nebo bych to mohl udělat v podstatě takový terasovitý. To možná není zas tak špatný nápad, udělat terasovitý v podstatě z takový schodiště, nebo ne schodiště, ale udělat prostě terasovitej barák. Tak, výborně, máme základní vybavení. Tohle nepotřebuju, tohle jaký nepotřebuju. A jdem si nakopat dřevo. Minimálně na uhlí a minimálně na čestku, protože začíná mít dost věcí. Skopem tady jeden strom, ono z tohle toho jednoho stromu je skoro stak dřeva, takže pokud vím, když jsem ho naposledy těžil, tak to bylo hrozně moc dřeva. Každopádně,
o čem jsem mluvil předtím. Jo, napište do komentářů, jaký typ domu byste tady chtěli dělat. Já bych to celkově bral tak jakoby, dá se říct, do lanových žebříků a propojování mostkama a takovýhle styl. Ale tuhle tu základnu tu nechám, abyste třeba navrhli vy, protože samozřejmě já žiju na tom, na té komunikaci s váma a hrozně mě to baví, proto i streamuju a tak. Se streamem souvisí to, že čtvrteční streamy pořád platí, ale něco jsem chtěl, jo, začnu streamovat na Twitchi, nějak jsem prostě se rozhodl, že celkem i často bych jsem chtěl streamovat na Twitchi. Na tom YouTube to vlastně, proč to nemůžu dělat na YouTube? Tamhle ty skeletoni se mi nelíbí. Nevím, prostě na Twitchi ani nevím proč. Jo, protože na Twitchi chci streamovat CSko. A úplně, nevím, nehodí se mi CSko k YouTube. Právě i ostatní streameři, Detain a tak, že streamujou CSko na Twitchi. Takže, nevím, prostě Twitch a CSko mi nějak patří prostě k sobě. Líp než YouTube. Na YouTube fakt jako není moc lidí, co vím, tak není skoro nikdo, kdo by streamoval na Twitchi, teda na YouTube CSko. Ten pohled mě fakt dostává. To je nádhera. Takže proto bych to streamoval na Twitchi. A tak. Takže můžete hodit follow, pokud si na to vzpomenu, tak hodím do popisku videa odkaz, pokud ne, tak ho hodím někam jinam, a nebo někde jindy. Každopádně v brzký době, zkusím co nejbrzší době, vím, že to říkám dost často, ale zkusím v co nejbrzší době tam začít streamovat, prostě přes týden, nevím jestli pravidelně, ale chtěl bych celkem často tam streamovat. Takže, tak doufám, že tady teďka nedespawne ten, tak výborně. Takže tak, co se týče streamování, a teďka zpět tady k věci. Jo, ještě jedna věc, co jsem chtěl, je, že teďka ve škole máme projekty, nevím, jestli máte třeba projekty taky nebo ne, ale my je takhle máme, jinak tohle bude dost ukecanej díl, takže v podstatě hlavní, co tady budu dělat, je kecat. Protože toho je teďka hrozně moc, jak jsem dlouho netočil a na těch streamech to je prostě takový trošičku jiný. Takže my teďka máme ve škole projekty, nebo budeme mít od tohohle toho čtvrtka, ne. Takže budu v podstatě vo víkendu doma nebudu, protože to jedeme na svatbu. Ale pak bych měl, jo, pak vlastně taky nebudu, protože jedu do Berouna na ty projekty. A budeme tam hledat v koněpruských jeskyních z kameněliny. A opět musím dát pauzu, protože pes tentokrát nechce štěkat venku, ale škrábe, aby si ho pustil dovnitř, takže malinká pauzička. Tak jsme zpět. O čem jsem to mluvil, zase jsem si nespomněl. Takže jejda, skleróza v brzkém věku. Jo, že budu v Berouně v koněpruských jeskyních, tak nevím, jestli bych tam něco točil nebo ne. Úplně nevím. Jakoby není to nic moc extra. V podstatě jenom bychom tam sbírali z kameněliny a rozmlacovali šutry. Takže v podstatě můžu zkusit natočit nějaký vtipný záběry, něco vymyslím možná. Uvidím, jak bude chuť a příležitost a tak. Protože tam jedem právě s Markem, se který mi třeba i pomáhal točit, kde jsme to byli. V Lužických horách to bylo. A já jsem tam napsal Jizerský nebo něco takového. No prostě loni ty projekty na jaře, pokud vím, tak to bylo na jaře. Takže to mi třeba pomáhal točit, takže uvidím. Zase mu možná vrazím foťák do ruky. Každopádně je to jenom otázka toho, jak moc budeme chtít. Takže jestli jste někdo z Berouna a okolí, tak možná mě uvidíte v pondělí a v úterý někde tam. Protože v úterý jdeme, pokud si pamatuju dobře program projektu, tak v úterý jdeme na nějaký ten nejvyšší vrch Brd? Nebo něčeho tam? Nebo prostě na dědek, nebo na děd, nebo jak se to tam jmenuje. Děd, tuším se, ten vrch jmenuje. Nevím, prostě jdeme tam na nějaký nejvyšší kopec. Jednoduše. Protože si nedokážu vzpomenout. Takže tak. A tak. Takže to začíná takhle. A pak na to navazují podzimní prázdniny.
Což pro mě znamená to, že já zůstávám doma, takže budu asi hodně streamovat. Zkusím minimálně tu sobotu streamovat. Prázdniny jsou od středy, pokud vím. Tak od středy, výborně čárkou, tak to máme na další torčky. Takže jo, od středy, takže bych zkusil streamovat, nevím kdy. Třeba zase v obden, jako v prázdninách, nebo něco takového. Tak, a já se mrknu, jestli tam jsou, já jsem vyplejtval ty torčky zase. No, tak ještě, že už tam nejsou. No to je štěstí, jediný štěstí máte, že už tam nejste. Tak, já si potřebuji zase udělat nějaký jídlo. Tak, a to chci, no to tam můžu vlastně nechat a hodím si tam třeba tohle. Výborně. No, tamhle to hlavně musím dotěžit, protože to vypadá odporně a nechutně. Tak, zpět k tomuhle. Nechám vás v komentářích vyblbnout se nějaký nápady a tak obecnej návrh jsem vám řekl a přemýšlím, jak to právě teďka tady vymyslet, jak to vytvořit a jak to propojit hlavně potom. No, propojit mostama, to asi vím, ale jak hlavně udělat tady tu základnu, jestli to nechat v podstatě, že uděláme jednu takovou místnost obrovskou, a nebo jestli, hele, mám tu jednu torčku, tak ji tam hodím. A nebo jestli to udělat právě z terasovitě, což mi přišlo jako dost zajímavý nápad. Asi protože jsme probírali, nebo že jsem si vzpomněl na antiku, nebo na nějaký terasovitý věci, protože jsme to probírali ve škole. Netuším něco takového možná. Jeden steak se mi vypek, wow, to by mi mohlo, co? Oh yeah. Takže, asi tak. Takže, nechám to na vás. Já to tady prostě zatím jenom vykopu tohleto spodní patro, ať tady máme nějaký prostor. A možná začnu asi pak kopat i nějaký branch mine za kamerou, zkusím nějak prokopat se na nějakou tu úroveň 11 zase, aby jsme mohli hledat diamondy. Ve čtvrtek klasicky bude samozřejmě stream z hardcoreu, kde už třeba konečně najdeme diamanty, protože pokud vím, tak jsme je tam pořád ještě nenašli. A už je to fakt dlouho, už to je, no vlastně druhá série, takže to zase tak dlouho není. No, každopádně už by to chtělo, už tam prostě mineu fakt dlouho. Tak, tady tu torčku v podstatě nepotřebujeme, takže ji hodím tamhle, protože tady je tma. Výborně. Výborně. Já jsem se vyspal? Nebo jak to, že je zase světlo? Nezacházelo tam. Jo, ono teprve zajde, možná. Dobře, dobře, dobře. Dobrý vědět. Tak, skopem to tady. A uděláme si tam možná tady takový nákres, takový nástřel toho, jak by to mohlo vypadat. Ty terasy v podstatě. Asi všichni víte, jak vypadají terasy, není to nic složitýho, jo, už to zapadá pomalu. V podstatě vždycky po několik. Kde ty ses tam vzal, hele? Pověz mi. Pověz mi, kde ty ses tam vzal. Tak, a do třetice, do čtvr... Ty prdio, kámo, ty toho vydržíš teda. No dobře. No, tohle se mi tady úplně moc nelíbilo. Tak, možná by skoro mohla být noc. Bych se mohl vyspět, on se možná tamhle zhoda z toho lesíka, což. Což, to by mohla být pravda. Doufám, že tady nikde nebude v okolí. Ty a tenhle ten západ, jo. A ten pohled je tak hrozně hezký. Mně se to hrozně líbí, tenhle takovýhle pohled. To je bomba. Ale tamhle máme saplingy. Sleep, ty prďo. Vždycky jak to vyjede, jak se mu týzdě, tak mě to trošku vyděsí. No, každopádně. Zpět k věci. Tady to je, no, relativně malá místnost. Nebo, vlastně ne, tady to skopu. Tady to skopu za kamerou asi a mrknem se na to, protože to nebude zas tak malý, když nad tím přemýšlím. Tady když se to skope, tak to bude celkem dost velká místnost. Tady to celkem zabírá totiž hodně. Takže když se to skope, tak tady bude další hromada místa a bude to vypadat podle mě dobře. Tak. Výborně. Možná si ohraničíme jenom tak jako... Jo, jo. Já se v tom parkouru zlepšu. No, asi úplně ne, ale nevadí. Každopádně, asi si ohraničíme. Tohle bych taky mohl skopat, tudy tu horu. Jo, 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 jo. Vím, mám nápad. Mám nápad, ne, návrh. To, že to tady skopu. Tu trčku si zase vezmu a zase ji sem položím. Asi to udělám nejdřív jenom takhle prostě z vršku pár sfér hlíny, vrstev. Abych jenom věděl, kudy by to teoreticky mohlo vyjít. A povede to tudy. Výborně, další torčka v haj. Výborně, praskla mi lopatka. Výborně, tamhle milion zombíků.
Mám tu torčku? Nemám. Kde mám torčku? Torčko. Tady je. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak, výborně. Tak, to můžeme hodit sem. A tady by to vedlo k tomuhle tomu ostrůvku, který bychom možná mohli přetransformovat na nějaký... Ty brďo. Tamhle to je žokej. Spider žokej, vidím to dobře. Jo, vy jste si mě všimli, to je moc hezký od vás. Já tam ale mezi vás úplně nechci. Tamhle dole jsem viděl spider žokej, pokud vím. Jo? Tamhle dole, vedle kurzoru nalevo teďka. Hustý. No. Zbytečnost. Tam to možná taky jednou posvítíme, osvítíme. Takže tady by to možná vedlo. A tady to v podstatě, že ho vede až dolů. Pokud jsem viděl správně. Tak, wow, vy jste se dostali až takhle, jo. No to je da. Takže by to teoreticky mohlo být jako přetransformovat na nějaký takový pilíř, který by to podpíral celý. A mohlo by to vypadat dost zajímavě. Nebo že ten creeper tady teďka nevyskáče až sem nahoru. To by mě malinko naštvalo. Takže to by nemuselo vypadat zase tak blbě. To by fakt nemuselo vypadat blbě, když si to představím. No, ale samozřejmě představy jsou za dlouho. Tak. Takže máme to tady plus minus tak nějak navržený, rozhraničený. Nechám vám návrh na tuhletu hlavní místnost dole v komentářích. Pište vaše nápady. Samozřejmě fantazii se meze nekladou, můžete tady vymyslet cokoliv. Zkusit nějaký návrhy pořádný. Nevím na co. Je toho tady hrozně moc. A je toho tady prostě hrozně moc. Jednoduše, nemám slov. Každopádně, tohle bude pro dnešní díl všechno. Já doufám, že se vám líbil. Pokud jo, tak určitě budu rád, když hodíte palec nahoru. Napíšete dolů nějaký ty návrhy, nějaký nápady na další stavby, co tady můžeme všechno dělat. Samozřejmě kromě základní Minecraftový příběhový linie. Ano, je to dost divný název, ale tak jsem to nazval. Bychom mohli právě tady dělat nějaký hlouposti. Co se týče stavby. Já bych tuhle tu sérii navrhoval, nebo spíš ved jako hlavně takovou tu stavební sérii. Jo, teď jsem celý, že někoho zabijím a to byla hlína. Takže bych to takhle nechal, takovou stavební sérii. Nechal bych, asi bych tady samozřejmě udělal nějaký ty základní farmy, mobtrapku. Možná bychom časem mohli zabít i draka a takovýhle věci, ale to je za dlouho. Takže základní věci, základní by byla prostě stavba. Tak, tečka. Pokud mě neznáte, tak určitě budu rád, když hodíte odběr, po případě, když budete sdílet, tak se to video dostane hrozně daleko a budu vám za to moc vděčný. Tohle bude pro dnešní díl všechno, já vám děkuju, mějte se a adios.